číslo 1 z roku 1993 sbírky Ústava České republiky pana profesora Petra Fialu předsedou vlády. Podle článku 69 Ústavy České republiky je třeba, aby předseda vlády složil předepsaný slib. Vážený pane předsedo vlády, přečtu vám nyní znění slibu a prosím, abyste slovem slibuji tento slib vykonal a podpisem jej stvrdil. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony a uvádět je v život. Slibuji na svou čest, že budu zastávat svůj úřad svědomitě a nezneužiji svého postavení. Slibuji.